prorocké slovo dané národům. Moje dítě varuje, varuje znova. Nesmějí vzít znamení šelmy. Tolik mých dětí bylo podvedeno a svedeno k tomu, aby přijali tuto ohavnou jedovatou sloučeninu plnou ohavností a čistého zla. Je to znamení šelmy. Proč o tom někteří z vás stále ještě pochybují? Proč mezi sebou stále ještě musíte pokračovat v debatách a spoléhat se na svoje vlastní lidské chápání a logiku? Je to znamení šelmy. Probuďte se ze spánku, vy tvrdě spící. Probuďte se už ze spánku a ze svojí strnulosti. Nesmíte přijmout tento jed a čisté zlo. Nedodržení tohoto příkazu skončí věčným trestem, připraveným pro satana, ďábla a ty, kdo patří k němu. Ničemné, ohavné, opovržení hodné anděly. Tam bude pláč a skřípění zubů. Věčná muka, síra, oheň a popel. Znovu a znovu. Je tohle to, co chceš? Myslíš si, že je tohle to, co jsem chtěl pro někoho z mých lidí? Nikdy. Vy sami jste svedeni svým vlastním oklamaným srdcem a sami sebe vedete do vlastního zničení a zániku. Moji lidé jsou ničeni pro nedostatek poznání, jsou bez moudrosti. Vaše absence schopnosti správného rozlišování vás zahubí. Slepota, zaslepenost a odmítání milovat, hledat a následovat moje pravdy. Copak jsem vám o tom už dříve neříkal? Nejproradnější a nejúskočnější ze všeho je lidské srdce. Nevaroval jsem tě ve svých přikázáních? Žádné množství modliteb a pláče nemůže zvrátit osud, který byl spečetěn, jakmile znamení jednou přijmete. Nesmíte jej přijmout. Znovu varuj můj lid. Strašné problémy a potíže nastanou okamžitě, jakmile přijmete znamení a tento prudký jed začne kolovat ve vašem těle. Nenechte se oklamat, Bohu se nikdo nebude vysmívat, já nebudu zesměšňován. Co zasejete, budete sklízet. Zasívali jste ohavnosti a zlo pro svoje tělo znovu a znovu. Teď platíte za následky. Opakuj to znovu. Nikdo se mi nebude vysmívat. Tvrdohlavost a ničemnost této generace je enormní a toxická. Jsem připraven k pomstě. Znovu a znovu jsem k tobě natahoval svoje ruce jako kvočna, která shromažďuje svoje kuřátka, ale odmítali jste mě ve svých zatvrzelých, temných, ignorantských a zlých srdcích. Temnota. Právě nyní vás obklopuje čistá temnota. Dal jsem od vás pryč svoje ruce, které vás chránily. Ty, Ameriko, si otřesná v mých očích, si čistá ohavnost. Spojené království a Izraeli nejste v mých očích o nic lepší než zbytek světa. Zhnusení a ostuda, podle mě. Zápach v mém nose. Naprostá hampa a znechucení pro mě. Nyní budu odplácet. Znovu a znovu jste se rozhodli ignorovat mé přikázání a dovolili jste sami sobě a svému srdci, aby vás svedlo. Domnívat se, že se můžete modlit proti mému písmu, je čisté šílenství. Moje vůle se stane. Písma to předpověděla a budou naplněna, ať se vám to líbí nebo ne, ať tomu chcete věřit nebo ne. Toto jsou následky vaší trvalé neposlušnosti vůči mým přikázáním, mému slovu, mým prorokům a mým proroctvím. Vaše trvalá nevěra je ohavnost, která mě znechucuje. Zlovolnost a tvrdohlavost ve vašich srdcích se právě snáší zpět na vaše hlavy. Nyní budete svědky mojí zuřivosti nad touto zemí a národy. Jsem rychlý a připravený k pomstě. Můj hněv se vylévá. Vylévá se nyní a nenavrátí se s prázdnou. Já jsem váš soudce a jsem připraven potrestat všechny ničemníky ohnivými hady a ohněm soudu. Oheň, slyšíš mě? Oheň, oheň. Všechno je připravené k zažehnutí. Neposlouchali jste mě, moje děti? Nyní ponesete následky. Jsem připravený k pomstě pro své svaté jméno. Jsem tady, jsem připraven, jsem ve tvých dveřích. Varuje znovu. Nesmíš uctívat znamení šelmy za žádnou cenu. Není možnost to zvrátit. Není z toho cesta zpět. Přicházím rychle, připravený k odplatě. Čiňte pokání, rychle se odvraťte od svých zlých cest. Oheň se blíží, už je na dosah ruky. Čas téměř vypršel, jsem připraven, přicházím rychle. Shromažďování je teď a zrovna tak i moje zuřivost. Moje zuřivost nad těmito ničemnými národy. Můj pokoj s vámi, moji milí a pokorní, věrní, poslušní a pokorní služebníci. Budu s vámi ve všem, co děláte. Nebojte se, přicházím rychle. Otec Ješua Hamašiach. Amen a amen.